myslím, že jsem jí trefil do řiti. O kurva! Tako hajzlu! Posralo! Přijďte sem, gejce! Cože? O kurva! Jestli se tomu něco stalo, tak tě rozmačkám koule, pojď. Ale držíš tu frontu, kurva! O kurva! Ještě jsem s tebou ochu neskončil. Hilfe, hilfe, hoří Hakenkreuz, Himmelherrgott. Nemáš vůbec žádný problém, vole. Všech zemí, byli jste si prdel.